Přeji vám dobrý den a vítám vás u dalšího videa na kanálu Zítech, který pro vás vytvářím společně se zásilkovnou. Dnes vám ukážu, jak můžete získat IP adresu klienta, který se připojuje k vaší webové aplikaci. Za normálních okolností je to jednoduché. Zeptáte se prostě na vlastnost HTTP Context Connection Remote IP adres a dostanete tu IP adresu. Když si spustíte aplikaci na lokálu, tak dostanete 2.2.1, protože to je adresa localhost v IPv6, kdy se používá vlastně tenhle ten loopback lokálně. Ve chvíli, kdy tu aplikaci nasadíte na server, na který se přistupuje přímo, tak to bude fungovat stejně tak dobře, uvidíte tam IP adresu klienta. Problém nastane ve chvíli, kdy to nasadíte na server, před kterým je nějaká proxy. Já jsem tady nasadil tu aplikaci do Microsoft Azure. Běží na nějaké adrese test něco azurewebsites.net a uh, přesto mi to našlo tady tu adresu správně. Tohle je moje IP adresa. Proč? protože přestože je tady předtím nějaký load balancer a spousta zajímavých věcí, tak Microsoft má svoje app services upravené tak, má tam jako automaticky se tam dá middleware, automaticky se tam dá komponenta, která prostě zařídí, že tam ta IP adresa bude správná. Problém nastane ve chvíli, kdy před ten Azure dáte ještě nějakou další proxy. Nebo třeba ve chvíli, kdy máte nějakou složitější infrastrukturu sami. V takovém případě to může dávat špatné výsledky. Já mám tu samou website rozjetou ještě na adrese test.zitech.cz. A když se podíváte na tuhle adresu, tak vidíte, že je tady nějaká 141, 101 a tak dále. Není to moje IP adresa. Je to uh, adresa nějakého cloudflare serveru a uh, ten Azure si s tím neumí poradit nativně. Uh, dotnet si s tím poradit umí, ale musíte mu trošku pomoct. Protože uh, proxies obvykle přidávají nějaké hlavičky, nebo vždycky standardně konfigurované proxies přidávají hlavičky, které říkají, kdo je tím skutečným klientem. Uh, jde jednak o standardní hlavičky, jako je xforwardit for, X forwarded proto a uh, Tady vidíte tu moji skutečnou adresu 8922, a Cloudflare přidává ještě svoje cf pomlčka něco hlavičky. Nás bude zajímat cf connecting IP. A my musíme naučit ten .net, aby si vzal tu IP adresu z té hlavičky cf connecting IP. Samozřejmě můžeme si tu hlavičku načíst ručně, ale to bude dost nestandardní, protože kdykoliv, kde budeme potřebovat IP adresu, se nemůžeme zeptat na tu standardní vlastnost remote IP adres, ale budeme se muset explicitně zeptat na tu hlavičku. Naštěstí existuje něco, čemu se říká Forwarded Headers Middleware. A to je middleware, který je součástí DotNetu a který umí tuhletu činnost dělat automaticky. Takže já si tady přidám před to mapování app.use forwarded headers. Přičemž nemusím instalovat žádný specifický nugetí balíček, protože je to přímo součástí té hlavní meta package a tak dále. Takže use headers, ale já musím ještě přidat nějaké options. Musím říct, jaké hlavičky to má načítat a hlavně jaké jsou povolené hodnoty. Takže si tady přidám uh, Builder Services Configure. A skonfiguruji si tady forwarded headers options. Mimochodem tady vidíte v praxi uh, GitHub Copilot, on už mi tady jako nabízí, uh, nabízí nějaké věci, které jako obvykle uh, obvykle bych mohl chtít použít. Nicméně, uh, já si tady přidám nějaké jako specifičtější záležitosti, Takže řeknu, že mě bude zajímat hlavička X-Forwarded-For a uh, řeknu, jak se ta hlavička jmenuje, protože Cloudflare ji říká jinak. Takže si tady přidám uh, forwarded for headers name a uh, jmenuje se cf connecting IP. No a uh, když to teďka nadeployuju, tak to pořád nebude fungovat. Protože z bezpečnostních důvodů bude tenhle ten forwarded headers middleware fungovat pouze v případě, že ten jakoby, skutečný e, požadavek přijde z nějaké definované IP adresy nebo spíš z nějaké definované sítě. Kdyby tomu tak nebylo, tak by bylo snadné podvrhnout IP adresu klienta. Prostě by stačilo přidat hlavičku CF Connecting IP nebo X4 for atd. a tak dále. A to by mohlo představovat bezpečnostní riziko. Proto musíme tady do options.known networks přidat IP adresy sítí, ze kterých ten požadavek může přijít. Cloudflare ty IP adresy publikuje. Když se podíváte tady na www.cloudflare.com lomeno IP 4 tak vám ukáže seznam IPv4 adres, ze kterých, nebo IPv adres, IPv4 sítí, ze kterých můžou ty požadavky přijít. Když se podíváte na IPv6, tak vám ukáže prefixy sítí IPv6. Takže já jsem si tady už připravil dopředu kousek kódu, který obsahuje všechny tyhle IP adresy a přidal jsem je do těch Noun Networks. A když si teď tu aplikaci vypublikuju a obnovím tu stránku, tak vidíte, že je tady skutečně moje IP adresa 89.22. Není tady ta cloudflare IP adresa 141.100 a tak dále. Problém je, že uh, je trošku nepraktické tohle to tam zadávat ručně, zjišťovat ručně a tak dále. Pokud máte pevně danou sadu IP adres, ze kterých ty požadavky mají chodit, protože je to součást vaší infrastruktury, tak pak to tam můžete takovýmhle způsobem zadat. Ale u služby jako je Cloudflare je to nepraktické. Já jsem vám ušetřil práci, protože jsem napsal věc, která se jmenuje Altairis Services Cloudflare. Je to stejnojmený nugetový balíček. A Uh, tenhle ten balíček vlastně vám jedním řádkem uh, přidá všechno, co potřebujete. Je tam automaticky uh, nástroj, který si stáhne ten seznam, tady mám nějaký Cloudflare Forward Headers Configurator, a automaticky si to stáhne seznam těch IP adres IPv4, IPv6 a Uh, nakešuje si ho po dobu života té aplikace, on se ten seznam příliš často nemění, takže uh, jako to nemusím řešit moc, uh, moc, uh, jako natvrdo. A skonfiguruje uh, za vás ty forwarded headers middleware. Pojďme si to vyzkoušet. Já si uh, tady do té své aplikace uh, přidám ten balíček uh, Altairis Services Cloudflare install package altairy Services Cloudflare. Teďka mi to nainstalovalo. A místo toho use forwarded headers a jeho konfigurace, tady zadám app. Use Cloudflare. Přičem si tady tady musím přidat ten svůj using. To je celé, tenhle jeden řádek zařídí všechno, na co jsem tady měl předtím tu konfiguraci. Pojďme si tu věc nasadit do Azure a podívejme se na adresu test.z.cz. A vidíte, že to funguje pořád správně, že mi to ukazuje tadyhle tu IP adresu, ze které jsem v tomhle okamžiku připojen. Teď už víte, jakým způsobem můžete vždycky zjistit IP adresu klienta ve své ASP.NET Core webové aplikaci. Takže si to schrňme. Pokud používáte klasické ISCO a nebo Azure App Service, nemusíte dělat nic. IP adresa klienta je zjištěna automaticky a všechno funguje jako tak, jak byste čekali. V případě, že používáte Klasický Linuxový setup, to znamená, že máte lokálně běžící kestrel, který je publikovaný do internetu pomocí, uh, pomocí Nginxu, který běží na stejném počítači, tak pak tam musíte dát to use forwarded headers. Uh, musíte aplikovat ten forwarded Headers Middleware, ale nemusíte ho žádným zvláštním způsobem konfigurovat, protože je standardně skonfigurovaný tak, že důvěřuje všem uh, hodnotám, které jsou loopback, to znamená 127.001 a tak dále. V případě, že si před tu svoji aplikaci postavíte nějakou CDN typu Cloudflare nebo nějakou jinou proxy, tak pak už musíte tomu forwarded headers middlewareu trošku pomoct a musíte explicitně whitelistovat všechny IP rozsahy, ze kterých má být hlavička akceptována. V případě, že používáte konkrétně Cloudflare, můžete si ušetřit práci a místo vypisování toho sáhodlouhého seznamu si prostě můžete nainstalovat můj balíček Altairis Services Cloudflare, který si ten seznam IP adres stáhne automaticky a všechno udělá za vás.